jak bys hodnotil svůj dnešní výkon a výkon celého týmu? Já bych spíš hodnotil ten týmový výkon, protože to si zaslouží trošku kritiky. Určitě ten začátek třetiny nebo celá první půlka zápasu byla hodně špatná. A chvilku jsem si myslel, že to bude vypadat hodně špatně ten zápas. A musím říct, že klobouk dolů před klukama i před náma ostatníma, že jsme to dotáhli do vítězného konce, protože ten zápas vůbec nevyvíjel dobře. A kde by si hledal klíčové momenty toho utkání? Já si myslím, že Bohemka měla spoustu příležitostí k proměnění svých přesilovek a my jsme, já nevím, jestli dvakrát skorovali v oslabení, takže to nás určitě zvedlo a taky Michal Jedlička se nechal trochu zbytečně vylučovat, a což nám taky samozřejmě pomohlo. Tak jak bys hodnotil dnešní utkání a kde bys hledal jeho klíčové momenty? Tak klíčové momenty byly, že jsme ubránili několik přesilovek domácích a naopak jsme v nich dokázali skórovat. Myslím si, že rozhodující byla fyzická kondice. Příští týden přivítáte doma Havířov, jak se těšíte na tento zápas? Bude to domácí premiéra, určitě před plnou halou. Myslím si, že tohle vítězství bude dobrou pozvánkou pro naše diváky. Viděli jste, že s náma bylo možná víc diváků, jak tady domácích v Praze. Takže my se těšíme určitě. Jo, díky. Nemáte zač. Dog.